Hej, pane, táži se zoufale, řekněte mi, kde je tady na pomocí brod. Přišel tak moje stop, že ryba mám padá, tak bych to rád natáhl. A tak za tu tak pohání, oh jel, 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 řekněte mi, kde to leží brod. A poznáte, že díky není škod, ten šerif je jak saň a používá hned zbraně a už je skoro dohání.